klepu za ODS a budu kopat, protože věřím, že tahle ta firma, která vám slibuje to, co je schopna splnit, je jediná v naší republice. Proto jsem tady s váma. Já vám zaspívám pár pěkných písní a tahle ta se jmenuje Toč se kolem mě, swinguj kolem mě a z ODS, to je ono. Jdeme na to. Jo! Možná to někdo vyrajcuje na tanec. Marimba rhythm start to play, dance with me, make me sway, like a lazy ocean hug the shore, hold me tight, sway. Přišli jste na meeting Občanské demokratické strany tady v Liberci a my vám chceme sdělit jediné. Pojďte nás volit. Pojďte volit program, který zajistí pro tuto republiku, že skončí zadlužování. V této chvíli každý od těch malých dětí až po ty nejstarší dlužíme 130 tisíc korun z důvodu zadlužování této země. My řešíme problémy ne jako sociální demokracie, která pouze slibuje a slibuje nesplnitelné, a myslím si, že je důležité, aby až půjdete k volbám, jste ještě jednou zvážili ti, co chcete volit pravici a zvažujete, zda volit ODS nebo někoho jiného, abyste si uvědomili, že pouze ODS je schopná porazit ČSSD. Proč volit ODS? Je to jediná pravicová strana, která má dostatečný program na to, aby jsme vyvedli zemi z ekonomické krize a hlavně zabránili návratu komunistům k moci, protože pan Paroubek a sociální demokracie to říkají jasně. A jejich policejní metody, které teď jsou na předvolebních mítincích sociální demokracie vůči lidem, kteří mají jiný názor, mě děsí a já mám obavy, že když nevyhrajem, že budeme mít velké problémy. Pokud nevyhraje Občanská demokratická strana tyto volby, tak bude sestavovat vládu sociální demokracie a pak to znamená, že máme vládu s komunisty. To znamená, jedině Občanská demokratická strana je strana, která je schopná porazit sociální demokraty. Není to žádná jiná pravicová strana, ani středová strana. To znamená, pakliže nevyhraje Občanská demokratická strana, tak sestavují vládu socialisti s komunistama. To je ten zásadní problém v té technické věci, protože prezident těžko pověří k sestavování vlády někoho jiného, než bude vítěz vole. Bylo by to mimo vší logiku. Druhý důvod je ten, že Občanská demokratická strana jako pravicová strana, konzervativní strana, je schopná zabránit ekonomickému bankrotu, který nás prostě potká pak, když se budou peníze rozhazovat způsobem, kterým se rozhazují v tuto dobu. Díky a volte pravou rukou a volte Občanskou demokratickou stranu.